Dobrý den, vydali jsme se do ulic zjistit, co dělají lidi ve volném čase. Co děláte, když máte volno? No, tak jsem doma, nebo jdu státom někam na no ještě třeba, nebo tak nějak. Lezu na hory, chodím na kružky. A co bys chtěla dělat ve volném čase? Chodit na výlety a malovat obrazy. no, nějaký zápas mít bych chtěl a... o potom míčali lidem volno. Jezdit na Antarktidě s polárním vozítkem. Na Antarktidu bych chtěla taky. Pro dětskou televizi, Andrea. Ale Linda.